Florbalisté Mladé Boleslavy porazili ve 12. kole extraligy Vítkovice 5-4 po nájezdech. Zvládli hlavně první třetinu, kterou vyhráli 3-1. Už po 25 vteřinách se trefil v pohodě hrající Jiří Bouška. Na 2-0 zvyšoval v 5. minutě Josef Pluhař. Hosté snížili v čase 11-06 zásluhou přesné trefy Hrubého. Dvoubrankové vedení domácím vrátil Štěpán Slaný. Druhá třetina vyšla hostům. Tokoš a Suchánek vyrovnali na 3-3. To jo, no, určitě jsme si to pokazili tou druhou třetinou, kterou jsme nehráli tak aktivně, jak jsme chtěli. No, dostali jsme 2 góly a to ještě možná můžeme být rádi, že jsme dostali jenom ty 2, protože Vítkovice byly v té druhé třetině lepší, ale pak si myslím, že jsme zaslouženě vyrovnali, protože těch šancí jsme měli hodně. Rozhodnout musela třetí třetina. 5 minut před koncem poslal Vítkovice do vedení Martin Tokoš a na body pro Billy Boy to nevypadalo. Jenže 47 vteřin před koncem vyrovnal hrdina zápasu Štěpán Slaný. Rozhodnout museli až nájezdy. Lépe je zvládla Boleslav, ten rozhodující proměnil Štěpán Slaný. Já si myslím, že určitě spokojenost s dnešním výkonem a třetí třetina byla hodně o tom, kdo z koho, kdo dá ten gol, nakonec dodali Vítkovice a jsme rádi, že jsme ještě dokázali zareagovat a že jsme nájezdy zvládli. No. Hosté měli více než jeden bod na dosah. Dneska musíme říct, že prostě jsme nebyli lepší než Boleslav a jako do toho vedení jsme se spíš dostali štěstím. Ale když dostanete gol 50 sekund před koncem, prostě vyrovnávat si, tak to zamrzí, no. Určitě jsme chtěli vyhrát. My jsme tady bohužel přijeli s takovou sestavou jenom s 12 lidma, doma nám leží nemocní kluci, takže jsme to měli trošičku polepené, hlavně to bylo vidět na přesilovce, v které chyběli 2 nejdůležitější nebo důležití hráči, kteří dávají pravidelně góly. Navíc nám potom chyběli i u těch trestných střílení, jeho Peťa Kološ a Radim Polášek. Mladé Boleslavy patří v tabulce 5. místo. Na 4. Ostravu ztrácí 2 body.